Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Game Dev Tycoon. A já jsem se trošku posunul v čase, já jsem trošku odehrál, protože já jsem si všiml, že máme teprve rok 8, jo, že jsme měli R8 a ono těch let je 35 v té hře, dokud pak skončí ta hlavní část té hry. Vy můžete hrát dál, ale po tom 35. roce už nevycházejí nový systémy a nejsou žádný události a tak dále, jo, takže oficiálně ta hra končí v 35. roce a já jsem si říkal, ty bláho, než se k tomu dostaneme, tak to bude trvat pěkně dlouho, takže odehraju vždycky pár let asi mezi epizodama. Možná, uvidíme. Protože tuhle, teďka jak jsem to odehrával, tak jsem málem zkrachoval, takže já jsem vydal spoustu her, mimochodem tu poslední jsem dokonce zapomněl pojmenovat, jmenuje se to hra číslo 26, je teda ještě v prodeji, takže to. Já jenom nechápu, proč mám tak vysoký náklady na hry. Tak extrémně vysoký, to jsem snad neměl, tyjo. Nikdy. A vydělávám úplný prd, jo, 500 000, to ještě dobrý, tyjo. 136 000, 166 000, tady je taky skoro 500 000, to je dobrý. To byly mimochodem Dračí války 4, propadák, průměrný hodnocení, takže jako nic moc. Tady jsem zkoušel nové hry, burza, obchodní strategie, Orčí vzpouru 2 jsme udělali, zelenou nadvládu, to se povedlo, 7, jo, hodnocení 7, 136 000 zisk, já nevím. Jenom 75 000 prodaných kousků. Pak jsem udělal novou vesmírnou strategii, vesmírné, nebo sci-fi strategii vesmírné tažení. To bylo 9,75. A jenom 500 000 jsme tam udělali. Nechápu. No. A kolik jsme měli prodaných kousků? 132 000, no. A tady zavříme mi nové vězení. Minus 183 000. Jo, zákon trhu 91 000, smrtelný hřích 54 000, jo. To byly tak hrozný 174 000 minus 1000 minus, hrozný propadáky. Když se vezmete, jak jsem vydělal šílený ty kvanta peněz, já věděl, že jsem to měl zabalit. Tady, kouzelný svět fantasy RPG 2,2 milionů. Jo, i kdyby byly o 200 000 větší náklady, jako jsou teďka, takže by jsme měli 2 miliony, tak furt jsem prodal 350 000 kousků. To já nechápu, jak to, že teďka to nejde. Jo, že teď jenom prodávám 21, 52, 60, 40, 23, jo, prostě nevím, no uvidíme, zkusíme něco vymyslet, já nevím, jestli mám generovat zprávy, jo, máme tady vesmírné tažení a máme tady hra číslo 26, je to expediční adventura, no tak, takový umělecký název, hra číslo 26, každý si v tom najde, co chce. Já nemám peníze teďka, já sotva se držím kolem toho 750 000, 500 000, už jsem byl i pod milionem. A nemůžu udělat nový engine, i když to jsem zjistil, že je asi úplně jedno. Přijde, že ten 3D engine mi hodně ublížil. Nemůžu pořádně školit, protože to stojí peníze, nebo jako můžu něco školit, no, ale není to, stojí to peníze nějaký, no, 15 000, no, hele, byl prodej 63 000, 65 000, tak schválně nová zpráva, jedna, druhá. Adventura, expedice, dobrá kombinace, design úrovní nadbytečná a co jsme tu měli, vesmírné tažení, umělá inteligence je mírně důležitá. Dobrá, no, hele, musíme začít dělat, no, počkej, až on dokoumá ty věci. Tak zatím najdeme nějakou lehkou zakázku. To je lehkou, ale třeba tohle, aspoň 21 000 uděláme, že jo, když on to dokoumá. Aspoň, aby jsme jako tady neseděli zbytečně. Tak, splněno, dílo, zašleme, děkuju. Pojďme vytvořit pokračování. Dobrá, no, jsem 650 000, to je hrozný. Já možná propustím někoho, já možná propustím toho jednoho borce asi. Čaroděj, dobroděj, dva zlé úmysly. Čaroděj, dobroděj, tři byly? Nebyl. Tak dáme čaroděj, dobroděj, tři. Čaroděj, dobroděj, tři.
Asi jo. Já bych dal střední hru, ale náklady 150 tisíc, to je šílený. Čaroděj, dobroděj, 3. Návrat. Návrat černokněžníka. Návrat mága. Dobrá. PC. A já přemýšlím, jestli tam nezvolit. No ta grafika je i v rámci toho, že jo. Dáme tenhle engine, ale dáme já přemýšlím, že dám 2D grafiku. Bude retro. To zase jako nefunguje tady. Ale jo no. Hratelnost, dáme tam tutoriály, ale engine, no dobrý, jak to necháme takhle, 45 tisíc náklady. Dáme to takhle, uvidíme, zaměříme se hodně na příběh. Dokončení prodejů, jo, zase z 82 tisíc jenom. Půl milionu tržby, a takže zisk 115 tisíc. To je strašný, marketing, je tam časopis. Ono možná to se všechno podepisuje na těch nákladech, že jo, ten marketing a všechno, to je vlastně daný do těch nákladů asi na ten vývoj, to je pravda. Design úrovní, dáme takhle, umělou inteligenci úplně, no úplně necháme jinak, no uvidíme. Já už nevím, nejde mi udělat pořádnej hit, je možný, že tohle poslední epizoda. Je to, jako jsme na 400 tisících, to je, já propouštím potom toho Vincenta, ten byl poslední přijatý. Toho propustím a... Když zvuk není důležitý, tak stačí základní zvuky. Nevím, kde je zakopaný pes. Já mám výzkumu. Já můžu zkoumat tolik. Jenže já nemám... možná je ta chyba, že jsme jeli jenom PCčko, to je možný. Že já nemám peníze, že jo? Dešifrovat zprávu, půjčit si nějaké informace z výzkumu, které by vás mohly zajímat, pokud máte zájem, pošlete. Nemám, sorry. Nemám zájem, nemám peníze. 270 tisíc, ale nový rekord designu. A je. No tohle bude hrozný, no. Tak pojď, nový výzkum, pokročilé předělovky, no. Hele, propustíme tě, ano, sorry Vincente. Musíme šetřit. Jsem měl šetřit dávno, ale... Nejhorší na tom je, že i hry, které měly super hodnocení, tak se prostě neprodávaly tak dobře, tak já úplně nevím, kde jsem. No, výstřední, ale dobrá, no, tak já nevím. Tak mi vygeneruj zprávu, čaroděj, dobroděj, 335 tisíc náklady. No, prodeje budou tragický, samozřejmě to nedosáhne ani 20 tisíc, no. Malý stánek. Nemůžu. Nemám peníze na to. Ono by to možná pomohlo prodejům, ale to úplně si nejsem jistý. Grafika mírně důležitá, příběh úplně zřejmě pro tento typ důležitý. Já jsem měl v určitým momentě začít dělat střední asi hry, ale na to prostě nejsou peníze. No. Vytvořit novou hru. Já jsem se moc brzo přestěhoval. Téma, mám nějaké nové téma. Cílová skupina dospělí, OK. Zombie, žánr. Akce. Dospělí. Noční masakr. A ona akce zrovna není ideální pro písíčko, no. Jako dva. Máme tam tu 2D grafiku. Ona ta 3D je vlastně možná i levnější, ne? Počkej. Ach jo. Příběhy to tady být nemusí teda v tomhle ohledu. Dáme to takhle. Jo, čaroděj. Koukejte, 52 tisíc, to je hrozný. Já nevydělám ani peníze pomalu. Zpátky. Jsem měl nechat úplně dolů tamto, i když je to důležitý. Mně přijde, že
Mně přijde, že to hraju stejně, jako jsem to hrál, když jsem to hrál teďka nedávno sám. Ale... z nějakého důvodu to samé, co dělám, jako jsem dělal předtím, tak teďka nefunguje. Předtím to fungovalo minimálně takhle. Já tady dostávám lepší hodnocení na hry. Nebo aspoň minimálně u některých her, že jo? Těch 9,75 nebo co to bylo. To jsem nedostal nikdy, jo, předtím. Ale finančně jsem tady úplně, to je tragédie jako finančně. Finančně je to hrozný. Bude zase 6-6. No. Bude zase 500 000 a nevydělám ani dolar. Tady jsem prodělal, ne? Asi, ne? 100 tisíc ani jsem nevydělal, tyjo. Oh my god, vygeneruj zprávu. Nemáme nějakou rychlou zakázku aspoň. Vydavatele já nechci doprčit. Tohle bychom mohli teoreticky udělat, to zvládne sám. Nechci inovovat. On to nezvládne sám, já budu běžet dostat pokutu, já myslím, že to zvládne sám, ty vole. Ne, já jsem dostal pokutu 11 000, ty kráso, ty si děláš srandu. Ach jo. Musíme novou hru. Furt je to na dospělý, střední, já nemůžu, já to nemám prachy do prčic. Tak, dáme téma. Dáme téma, co by mohlo být dobrý pro rozšpělý, sci-fi asi určitě, sci-fi simulátor, sci-fi RPG, vesmír, vesmír v zajetí, co já vím, v zajetí démonů, to už zbytečný, komplikovaný název, ale to je jedno, 2D, ne, 3D engine tam dáme, tak ta grafika, jo, to je nejlevnější ta 3D grafika, když ta 2D, ok, tak dáme 3D grafiku, já nevím, ach jo, boom, hele, já to dám, tak schválně, jo, uděláme takhle, to uděláme, boom, takhle snížíme to, obvykle to dávám naopak, příběhy, jasně, dobrý, hratelnost, engine, nemůžete ukládat, a tak to je funkce taková dobrá, ale tutoriály ke hře tam taky nedáme, tak, abychom ušetřili nějaký náklady na tvorbu. A uvidíme, jako snad se musíme se sakra zmátožit, jako tohle není možný. Dialogy kvalitnější, určitě umělá inteligence skoro není a tohle taky ne, tak dobrý. Jasně, konzole, dobrý, to mě nezajímá, pojďme, ne, design světa, jasně, to dáme taky dolů, to dáme úplně do háje, dáme základní zvuky a dáme otevřený svět. Ok, žádný trend, to je skvělý, tak zrovna dělám hru pro dospělý a už to není v kurzu. Já jsem totiž udělal jednu tu střední hru, ale to byl docela propadák. Zjistím to, která byla ta střední. Asi ne, technologicky je ta hra nic moc. Designově taky nějak asi extra. Jo, zvýšit plat jasně, protože na to máme, ty vole. Speciální školení pro tebe, hele, píš na dovolenou. Tak. Yes. Play System 2, ok, super, vygeneruj mi zprávu. Vesmír v zajetí démonů, ano. Ty vole, 2. 4. Ble. No tak, myslím, že Z Interactive asi tohle byl poslední hřebíček do rakve. 1, ty král. To byl poslední hřebíček do rakve. Tam asi hrálo roli, že jsme snížili hodně ty věci, které jsou tam pro to důležitý. Ono bude záležet a samozřejmě asi na tom taky, kdo na tom dělá, že jo, na té hře. Prodeje jsou víceméně stejný, no. Pff, jako furt. To je na tom to nejhorší, že
Ať už dostanu 4 nebo 8, tak prodej je stejný. No. No. Tak jo. Já bych ho poslal jako na školení. On má totiž, on není moc jako úžasný. Zkusíme najmout někoho novýho. Jo, no a já si nemůžu dovolit dávat takový rozpočet. Tak, najdi si na sebe náhradu. My zatím uděláme nějakou zakázku, kterou zvládneme udělat. Tohle zvládneme. No, to je ještě horší tohle. Okay. No, já bych musel investovat do toho hledání samozřejmě víc peněz a tohle. To si teďka nemůžeme dovolit. Nechci, ty vole, splet na mizině a mám 150 tisíc na investování tady do nějakého pitomýho nového prostředí. Nemám. Tak mě nech bejt, sakryš. Co bylo vesmírné tažení, bylo teďka poslední době nejoblíbenější. Tak uděláme vesmírné tažení 2, jo? Vesmírné tažení 2. Stále na tahu. Bude to tahová strategie. Ach, jo. Tak, dobrý. Dospělí asi ne, dáme všichni. Dobrá, další. 3D grafika. OK. Dám, protože znám vaši reputaci a věřím, že jste důvěryhodní a kde mi potřeba bych svěřil. Womoba Oil v Nigérii. Píši vám, protože v AI. 2,5 milionu, jasně, jenže oni chtějí, jo, oni chtějí, abych jim zaplatil 120 tisíc, no ne, to znám, okej. Tak, pojďme, engine, hratelnost, zpátky, ukládání, hratelnost, tohle jdi do háje, dobrá. Další, že já nemůžu s tím výzkumem teďka nic dělat, nemůžu zkoumat, nemůžu dělat nový engine, tak. Tak, dáme to zase takhle, jo? A max, všechny tyhle ty věci. Protože ty jsou podstatný pro to. Problém je, že ve dvou... to bude těžký jako dotáhnout na nějakou kvalitní hru. Když s tou tři, tak to udělej rychleji, jo? Já jsem to nechtěl dokončit, já jsem vůl. Ne, to normálně sabotuju sám tady úplně. Ajajaj. No, tak jdeme. Zabagovaný. No. No, 5, ok. Tohle kdyby se dalo přeskočit. Jajíks, to není dobrý. To sotva se tady potácíme nad propastí. Nad propastí. Zdá se, že v poslední době firmy naletěly nigerijským podvodníkům. Okay. Kteří hloupě přikývli, že už své peníze nejspíše neuvidí. Policie se to snaží vyšetřovat, ale marně. Ano. Pokračování průměrné odezvy se dočkalo. Počkej, tak jo. Počkáme, až to dodělá a půjdeme na další pokračování nějaký. Nemůžu si dovolit stánek. Mě zajímá ta analýza, mi tam se nic neřekne zajímavého. Tak, vytvořit pokračování. Takže ani takovýhle super duper hry se nedočkáme dobrý pokračování. Hele, co to je zákon trhu, obchodní simulátor, smrtelný hřích, oblaka hněvů. To byl simulátor, já jsem udělal letecký simulátor, jsem to fakt chtěl vyzkoušet a ono to... Dračí války 5. Hele, ta burza, obchodní strategie, to nebylo špatný asi. Burza 2 před krachem. Tak, PCčko, jasně, boom, boom. A uvidíme. Uděláme zase strategii, no, tak souhlasím, čtenáři, více zvuk,
dialogy nejsou pro strategii důležitý. Tak. Kurně, ale tady nás to teda drtí, tahlensta. Odborníci s tím souhlasí, ano. Já bych dal reklam, marketing, dáme marketing, tak dáme marketing. Zájem 7, to znamená jako, že je zájem, jako 7 lidí se zajímá o naši hru, jo. No to není úplně ideální, asi. Tak, chtěl by to víc, 9 lidí, hele, 10 lidí už se zajímá o naši hru. Blbý je, že tím, jak já jsem propustil vlastně 300 tisíc, to je propadák. Ale ono to ještě, já jsem ušetřil ty 105 tisíc. Jo, protože jsem propustil toho týpka, no. Tím, jak já jsem ho propustil, tak já nebudu dělat větší designy technologie, že jo, budu trhat rekordy na tom. Tím pádem, když trhnete ten rekord, tak ta hra má lepší prodej, myslím, že jo. Myslím, že to tam tak je. No, a jsme s každou další hrou jsme na tom hůř a hůř. Hele, 8. Dobrý hodnocení máme teďka. 9. Dobrý. Tak schválně, prodeje budou stále jako šajze velmi, no. 9. 8, 9, 8, 9. Dobrý, vygeneruj mi zprávu. Jasně, burza před krachem. Můžeme si dovolit tady aspoň jeden trošku školení, aby na tom byl o něco lépe. Hele, tyjo, 50 tisíc, 60, oh yes, šéfe naši, ne, ještě ne. To je slušný, to vypadá jako, že by to mohlo být hit. 100 tisíc, yes, 100 tisíc, woo. Zpráva, analýza, ano, před krachem, grafika je nadbytečná, obchod všichni výborné. Ty vole, 120 tisíc prodaných kousků, to je slušný. Budeme za huku na milionu zase. Možná školení. Bys taky potřeboval školení, ale na to nemáme čas. Milion! Yes! Normálně my se vracíme zpátky do první ligy trošku. Uvidíme, musíme vytvořit další pokračování. Něco dál. Zákon trhu jsme tam, město jsme tady, to jsem dělal budovatelskou strategii, no, ale to se moc neujalo. Simulátor katastrof, to nebylo špatný, hele, simulátor katastrof. Tak dáme smrtelné nebezpečí, jo. Smrtelné nebezpečí 2. V zajetí smrti. Tam už nejde i, sakra, no to nejedno. Dáme všichni. Malá. Katastrofy simulátor. Dobrá. Jasně, zahajíme vývoj. Jo, 155 tisíc, to je super, to hledáme takhle. Já si říkám, že tady může být asi víc vězdíček, ne? Nebo nevím, možná je to. Myslím, že 3 je maximum, teda. Je tam furt ten notazník, ale. Paráda. Jsme tady něco vydělali na tom. Se musíme zmátožit, jako teďka to musí. Jako dokud já nebudu mít tak 3 miliony, tak nejdu dělat žádný další větší. Já potřebuji ten výzkum, 400 výzkum, to je šílený. Potřebuji zkoumat nové věci, že jo. Nový témata. Nový. Nový engine, jo, tam je spousta nových mechanik, funkcí, grafika. Já nemám peníze na to. Budeme rádi, když se udržíme na tom milionu. Tak. Zase bez rekordu, ale to jen očekávat nemůžeme, jenom takhle ve dvou, když jsme nastavili rekordy ve třech, že jo, tak nemůžeme ve dvou. Leda bych borce jako vyškolil, ještě ho vyškolíme. Já je chci mít vyváženě, což je tohle v podstatě. Tak, recenze smrtelného nebezpečí v zajetí smrti 7, hele, to není špatný. Kdyby to bylo, no jasně, 7, 8, dobrý.
Hlavně na šestku a budeme spokojený. Fuck me, takže sedmička, okej. Okay. Solidní sedmička, sedmička je dobrá, jako ne, sedmička je v pohodě. Mám rád. Prodeje by mohly být, bylo tak 20 000 zase. A jsme zase doma, ty vole. Zase. Jako, ach jo. Průměrné odezvy, sedm je průměrné, si děláš srandu, ne? Průměrné, nedůležité dialogy, dobrá shoda, katastrofa, všichni, ok. Dej si školení, dej si tohle. No dobrá, no, tak tyjo, já jako ještě jedeme, ještě jsem se zachránil. Já možná asi hrát sám nebudu, pač. To dopadá blbě. Teda teďka to dopadlo docela blbě, takže možná to necháme zase na další video ještě. Uvidíme, no, uvidíme. Ale jo, oni chtějí uvolnit ten engine, jasně darujem jim to, nám to přidá nějaký fanoušky, ale my nemáme nový engine, nebo máme ten furt nový, celkově jsme získali 2000 fanoušků za 2300 peněz, tak dobrý no. Tak jo, helejte se, já budu pokračovat dál, asi pravděpodobně nebudu hrát mimo možná, uvidíme. Pač teď je to taky napínavý a může to skončit taky kdykoliv, ale jo, zase zachráníme, zase to nějaký hit. Hele, to je Doom, jsem se vlastně nikdy nevšiml, že to je Doom tohle, to je fakt. Jo, bude pokračovat příště, já vám taky děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Game Dev Tycoon a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.